natáčíme. Ano. Tak Zuzka vlezla do ledové vody, cítí se velice příjemně. Cítím se příjemně. Ještě chvíli tu budu. Všechno funguje tak, jak má, ale ona si neměří... Časy měřím. Neměří teplotu vody. Teplota vody, když asi je tady led, asi tak jako široký, asi tolik. Nula. Takže nula asi. Spíš já měřím teplotu vzduchu. Jo. Tak čau. Šikovno. Zvládá to úplně... Je to paráda. Bezvadně. Doporučuju. Já to čím dala. Tak, a ty ještě natáčíš. Ano, natáčím panorama pro představu. Jak to tady je. Si udělám selfiečko. To nenatáčej.